Dobrý večer, vážení přátelé, dámy a pánové. Já bych na úvod chtěl poděkovat Honzovi a jeho týmu za pozvání sem na LifeSport Talk, že máme tu možnost prezentovat naši práci. Ale chtěl bych poděkovat i za ta milá slova. Díky za to. Obzvlášť od slávisty, ty jsou teda o to hezčí, že? To je pravda. A to nebude zase tak dlouho trvat, jo? Já zároveň musím říct, že jsem strašně rád, že jsme tady dneska ve dvou. Ty z vás, kdo byli na konferenci Sport Alive a někteří tady jsou i dneska, tak víte, že na Sport Alive jsem skončil na pódiu sám, kdy jsme měli být dva. Původně tady jsem měl být sám a jsme dva, tak já jsem radši, že dneska teda můžeme prezentovat ve dvou. A proč je to pro mě důležité? Ten příběh, který my budeme prezentovat, ten příběh o rebrandingu Sparty, o změně vizuální identity, tak ten příběh je i o nás dvou, o tom, jak my jsme vlastně začali spolu spolupracovat a jak se postupně Sparta vyvíjela, protože já jsem vlastně byl prvním vedoucím pracovníkem marketingu na Spartě, následně marketingovým ředitelem, a když jsem ze Sparty odcházel, tak za mě nastoupil Kamil a měli jsme tak zaručenou určitou kontinuitu, protože my se s Kamilem známe víc než 10 let. A už před mnoha lety, vlastně od toho počátku našeho stavu nebo těch kontaktů, tak jsme spolu spolupracovali, konzultovali jsme spolu spoustu věcí a poznali jsme, že jsme naladěni na podobnou notu v tom právě marketingovém myšlení. A v rámci toho rebrandingu musím říct, že já někdy okolo roku 2011-2012, když začnu trošičku víc osobně, tak jsem jezdil různě po konferencích po světě a všude jsem slýchal, hele, my jako sportovní organizace máme takovéto hodnoty a takto jsme si vydefinovali svůj purpose, svůj účel, proč vlastně existujeme. A pro mě to tehdy bylo velmi abstraktní. Já jsem si neuměl představit vlastně, jak se dostali k těm hodnotám, jak si dokázali vydefinovat ty hodnoty, jak si určili ten účel, vlastně proč existuje ta organizace. A tehdy za mnou přišel Kamil a přišel s úžasným konceptem Simona Sinka. Já nevím, kdo z vás zná Simona Sinka, jeho Zlatý kruh, hlaste se. Tamhle vidím spoustu rukou, výborně. Tak Simon Sinek vlastně říká, že to první, co bychom měli si vydefinovat u těch aktivit, které děláme, tak je to proč. Proč tu aktivitu děláme, proč to chceme dělat, proč ten produkt má být takový, jaký si ho představujeme. Až potom jdeme k tomu, jak a co. A Kamil, když přišel poprvé za mnou s tímto konceptem Simona Sinka s tím Golden Circle, tak mi pomohl v tom, abych se sám dokázal zorientovat, jak na všechny ty aktivity jít. A dneska ta teorie Simona Sinka je pro nás pořád nějakým vodítkem. Tím vodítkem, abychom postupovali u všeho stejně, konzistentně. Abychom nad každou tou věcí uvažovali ze stejného úhlu pohledu. Já netvrdím, že teorie Simona Sinka je ta jediná správná. Vůbec. Stejně jako Brand Cloud. Ale jsem přesvědčen o tom, že je dobrý dívat se na ty věci, které děláte z určitého úhlu a s určitým pohledem dlouhodobě stejně k ním přistupovat. A tohle to je to, jak my jsme k tomu přistoupili. Že jsme zvolili vlastně toho Simona Sinka. A ještě předtím, než jsme se dostali k té vizuální identitě, tak jsme šli tu cestu, kterou já jsem zmiňoval. Nejdříve jsme si vydefinovali to purpose, proč je tady Sparta a klubové hodnoty. A v tom nám to hodně pomohlo. Zároveň se k tomu budeme potom postupně vracet v prezentaci. Bylo pro nás strašně důležité, že jsme měli i průvodce, lidi mimo klub, kteří nám pomáhali správně uchopit ty myšlenky a celý ten proces. My, když jsme definovali to, proč je tady Sparta, tak jsme hledali to, jak to správně říct. A pro nás bylo strašně důležité si to opravdu představit v reálném světě. A jedna z těch věcí, na kterou jsme narazili, byla tady ta možná dneska urban legend o Kennedym, když přišel za uklízečem v NASA a zeptal se ho, co ty tady děláš? A ten uklízeč místo toho, aby řekl, no já tady vytírám, tak řekl, no já pomáhám dostat člověka na měsíc. A to je ten mindset, to nastavení, že ten člověk, ten uklízeč pochopil, proč je tady ta firma. A to bylo pro nás strašně důležité, aby my jsme přemýšleli podobně, jak ty lidi v tom klubu naladit na to,
proč tady vlastně jsou, proč pro tu Spartu pracují, proč pro ní chtějí pracovat a za čím společně jdeme. A když jsme hledali ty hodnoty a hledali jsme vlastně ten, proč je tady Sparta, tak jsme pořád se bavili o jedné věci, o vítězství. Sparta má ve své DNA vítězství, vítězit. Vlastně i to, kde Sparta historicky, ta legenda Sparty vznikla, je to starověké Řecko. A to, že těch 300 bojovníků spartských šlo do té bitvy proti Peršanům, tak oni, byť tam těch 300 padlo, tak oni zvítězili. Protože obětovali sebe, aby ostatní řecká města se mohla získala čas a mohla se zšikovat pro obranu. A my jsme pořád hledali a furt, když jsme se bavili o tom účelu Sparty, tak pořád nám tam to vítězství někde rezonovalo. Až jsme nakonec došli k tomu, že to není to vítězství samotné, ale ta touha po vítězství, co definuje Spartu. Sparta ve svém DNA opravdu má to, že chce vítězit. My chceme vyhrávat za každou cenu. Vždycky, pokaždé, když jdeme do nějakého souboje, vždycky chceme vyhrát, to je ten mindset. A proto jsme dali tuto jednoduchou větu, tady ten jednoduchý statement, že věříme, že touha po vítězství z nás dělá lepší klub a naplňuje Spartany hrdostí a pocitem výjimečnosti. Ta touha po vítězství, to je ten základ. Musím říct, že když jsme poprvé tady to představili i třeba Danielu Křetinskému, tak bylo vidět, když jsme mu řekli tady ten jeden statement, když jsme mu vysvětlili Golden Circle a všechno, jak nad tím přemýšlíme, a pak jsme řekli tuhle tu větu, on řekl okamžitě, to je ono, to je Sparta. I já to cítím, tohle to je Sparta. A tam už bylo potom jednoduché dostat se k tomu poslednímu a dodefinovat naše hodnoty, protože to všechno jako vlastně předchází tomu procesu i k tomu rebrandingu. Takže my jsme si v tu chvíli byli schopni říct, na základě jakých hodnot stavíme Spartu a jak chceme, aby Sparta byla vnímána, jak chceme my fungovat, s čím chceme dělat veškeré projekty, které děláme. A ty hodnoty bylo už potom opravdu velmi jednoduché vydefinovat. Za prvé to je odvaha. Odvaha vystoupit z řady. Odvaha dělat věci jinak. Ambice být nejlepší. My chceme být ve všem nejlepší to, co děláme. Máme v sobě tu ambici, chceme to dělat co nejlépe, co umíme. Respekt ke svému okolí, k lidem, kteří fungují okolo nás, kteří jsou naši fanoušci, nebo kteří jenom přijdou do kontaktu se Spartou. Respekt k jiným kulturám, respekt k jiným lidem, ať už mají jinou barvu pleti, jiné vyznání, cokoliv jiného. A poslední, co nesmíme zmínit, jsme organizace, která tuto chvíli bude brzo za 2 týdny slavit 129. výročí od svého založení. To je strašně dlouhá doba. Když to porovnám s LiveSportem, ty čísla máme trošičku jinak, já bych hrozně moc chtěl mít 100 milionů fanoušků, my jich podle výzkumu máme 100x méně, ale máme zase za sebou mnohem delší historii a to je věc, která v těch hodnotách se musela propsat, ta tradice, ten respekt té tradici, a to, že postupujeme a snažíme se jako klub fungovat tak, jak chtěli už zakladatelé v tom roce 1893 a jak je to vypsáno v těch prvních stanovách. A teď už pojďme dál. Já takhle předám klikr. Děkuji Tomáši. Tomáš hezky popsal ty první 2 ze 3 kroků, co jsme tehdy udělali. Učili jsme proč, učili jsme jak. Myslím, že to byl rok 2017, já nevím, jestli to zaznělo z tvojich úst. Čili v tom roce 2017 jsme si určili takovou 5letou strategii, 5letý plán a určili jsme si i ty taktické kroky, co chceme udělat. My se samozřejmě dneska budeme bavit primárně o tom rebrandingu, ale už tehdy padly ty klíčové myšlenky jako vybudování single sign-on systému Sparta ID, co dneska máme, to znamená, když přijdete na webové stránky Sparty, nebo do mobilní aplikace, do e-shopu, do ticketingového systému Enigo, nebo když se chcete přihlásit na Wi-Fi na stadionu, musíte mít Sparta ID a stačí vám ta čistě ta jedna registrace. Toto rozhodnutí padlo tehdy. Udělali jsme taky dost nepopulární rozhodnutí z tehdejší perspektivy, že jsme se rozhodli část našeho kontentu, zejména videokontentu, přesunout do webových stránek a podmínit ho právě tou registrací. Vy se na ty videa můžete podívat pouze tehdy, pokud jste zaregistrovaný, přihlášený, tak potom to lze. Padly rozhodnutí jako typu vytvoření projektu Sparta Club, což je benefitní program,
benefitní, je to členský program, který do té doby byl v rámci našich permanentek. Když jste měli zájem o nějaké benefity, museli jste si koupit zlatou permanentku. To znamenalo, že vlastně bez té permanentky jste se k těm benefitům nemohli dostat. My jsme se rozhodli tyhle dva produkty oddělit. Dneska máme přes 2000 členů a krásně nám to funguje. Rozhodli jsme se taky vstoupit do pole e-sportu jako první sportovní organizace. Měli jsme svůj profesionální, stále máme svůj profesionální tým ve hře FIFA. A zároveň jsme se tehdy rozhodli, byť na rozdíl od všech těch ostatních aktivit, které jsem teďka jmenoval, nebyl určený datum, tak jsme se rozhodli jít do toho rebrandingu nebo respektive do tvorby vizuální identity. Tak a teďka se vysvětlíme, jaký důvody nás k tomu vedly. Ještě než se k těm důvodům konkrétním dostanem, tak tohle je to původní logo, předpokládám, všichni ho znáte. Je to logo, které Sparta začala používat v sezóně 93-94, to znamená v první sezóně po rozpadu republiky, v první sezóně České fotbalové ligy. Bylo to z důvodu, že fotbalová Sparta tehdy vystoupila z asociace Sparty, stala se jako akciovou společností a ztratila právo na to používání toho původního loga. Předpokládám, že někteří z vás ho ani neznají, ale byla to taková ta jitřenka, taková vlastně jako hvězda, kterou používala Sparta 100 let. Nicméně tamto to logo předtím nikdy nebylo na žádném drezu. Až vlastně v druhé polovině 90. let se začalo používat logo na drezu, do té doby byl pouze jako rudý dres, bílé trenky, černé štupny a začalo se tam používat toto logo. Jednu kontrolní otázku. Kdo tady fandí Spartě? Jo, jsou tady slušní lidé mezi námi, je to dobrý. Jo. Ale zároveň mám takovou soutěž. Můžou se účastnit Spartěni, tam se pokládám, že Spartěni vyhrajou. Přinesem si na to tuto kšiltovku podepsanou, krásnou. Víte, kolik titulů získala Sparta s tímto logem vlastně na dresu? Kdy ho používal? A? Kdo to byl? Tak si pojďte pro vítěz. Je to tak? Je to 12. Výborně, výborně. Tak zaslouží potlesk. A je to Spartan? Jste Spartan? Dobře, dobře. Já už jsem se bál, že by se stalo nějaký neštěstí. Ne, dopadlo to všechno dobře. No, nicméně pojďme k té věci. Když se podíváte na to logo, byť všichni Spartani, co jsme, máme k němu velmi pozitivní vztah, spoustu vítězných zážitků, nicméně, když se na něj podíváte z dnešní perspektivy, prostě spousta prvků, barev, vemte si, černé esko, bílá outlina, rudá plocha okolo, trikolora dole, modrá, žlutá, červená, zlaté hvězdy, 7 barev, spousta textu, spousta detailů. Já si pamatuju, jak jsem jako dítě se ho snažil malovat a vlastně mi nešlo. Tohle to namalovat prakticky nejde, je to vždycky z toho takovej patvar, že jo, ty nápisy, prostě nemožný. Spousta problémů s tím spojených, tím se dostaneme. Zároveň vedle toho, jaké jsme dostali dědictví od našich předků, spartianských funkcionářů a tak dále. Jak jsem říkal, rudý dres, bílý trenky, černý štůpny. Původní dres byl černý s bílým eskem a do toho ta naše vlajka v této trikoloře. Spousta barev, spousta možností, jak s tím pracovat, což vlastně, když nemáte určená pravidla, tak to ve finále vytváří akorát problém. Takže pojďme na ty důvody. My jsme prakticky do toho předminulého roku, kdy jsme s tou novou identitou vyšli, jsme měli pouze to logo. My jsme vlastně neměli žádnou vizuální identitu. Když tady kolegové z LifeSportu mluvili o tom, z čeho vycházeli, kam se museli dostat, no tak my jsme byli pouze v té fázi, kdy jsme měli logo a náš brand manuál měl jednu A4. Nic víc. Žádnou vizuální identitu definovanou. Ta jedna A4 by se vešla na ten brand cloud. Pravděpodobně asi milionkrát. Ale jak vidíte, tady tři příklady vizuálních identit sezóny. My jsme vlastně na každou sezónu vytvářeli novou sezónní linku, což je, jednu dobu to vypadalo docela jako fajn nápad, pokaždý to bylo takový jako kreativní, jo, pojďme to zase udělat lépe, ale samozřejmě rok, každou sezónu po sezóně se stávalo těžším a těžším, protože vy samozřejmě chcete pokaždé, aby to bylo lepší než minule.
což v každou další sezonu se stávalo těžším. Trvalo to spoustu času a samozřejmě stálo to zbytečně hodně peněz. Samozřejmě tady na půdě Life Sportu, druhý logický jako důvod, to logo, jak jsem říkal, vzniklo v roce 1993, logicky vůbec nepočítalo s tím, že se bude používat v nějaké mobilní aplikaci na webových stránkách a tak dále. Jo, tady to vlastně krásně vidět v té tabulce, jak je tam taková čmouha, jo, že my jsme vlastně právě díky tomu množství těch prvků, tak se to vždycky jako rozplzlo, rozhodně ten text tam nemůžete přečíst, barvy splývají, takže velmi, velmi nepoužitelný v té současné době. Další důvod. My na Spartě hrozně rádi dáme spoustu projektů, spoustu marketingových projektů a měli jsme vždycky, to už začalo za Tomáše, že ke každému projektu se vytvářelo nějaký logo. No a tím samozřejmě, že nebyly žádný pravidla, tak těch log se prostě vytvořilo spousta a tohleto, věřte tomu, je to jenom malá výseč toho, co tam bylo. Jo, to opravdu absolutně nekonzistentní. Byť každý to jednotlivý by se vám třeba mohlo líbit, bylo vždycky jako fajn, ale samozřejmě dohromady to dělalo tenhle ten šílený blázinec. Čtvrtý důvod, úplně stejný, písmo. Když jsme vlastně s Alanem, kterým se potom dostanu, začali vlastně koukat a přemýšlet o tom písmu, tak jsme zjistili, že jich máme 9 různých písem. Na dresu, v magazínu, na webových stránkách, aplikaci, prostě opět velmi podobný, jak s těma logotypama. Bylo nutné to změnit. No a v neposlední řadě jeden z samozřejmě z důležitých aspektů fungování fotbalového klubu je merchandising. Jo, je to nějaký finanční zdroj a už když jsme tady rozebírali to logo, 7 barev, spousta detailů, pro ty výrobní procesy merchandisingu jako strašná zátěž, zdražovalo to, komplikovalo to. Jak jsem říkal, to pole okolo toho SK bylo rudý, v trikoloře je červená barva. Jako rozlišit tu červenou, rudou v těch aplikacích, to jako vůbec ty výrobní procesy, vždycky, když přicházely vzorky, tak to málo kdy vlastně vypadalo dobře, takže bylo i z tohohle důvodu nutné přijít k té změně. V této další části bych chtěl popsat, jak vlastně vypadal celý ten proces. Celý ten proces trval 2 roky, byť ta samotná práce samozřejmě nebyla tak dlouhá, byly tam nějaké vnější okolnosti, kterým se zmíním ještě dále. Nicméně krok číslo 1, co jsme udělali, už jsem se trošku předřekl s Alanem, potřebovali jsme postavit poradenský tým, který vlastně tomu bude reálně rozumět. Ne, že bychom byli pitomci, nebo já tehdy, že bych tomu vůbec nerozuměl, ale samozřejmě nejsem odborník na design, ještě mimochodem to je taková, já jsem úplně barvoslepej, jo. Takže, jo, jako zelená, červená, já jsem hrál hokej a když jsem byl v týmu, co měl zelený dres, jak jsem nemohl hrát proti soupeřům, co jsou v červený, já jsem to prostě neviděl, takže to, že to zrovna řeším já, je vlastně takový jako malý paradox. Nicméně právě proto jsme si vlastně postavili externí tým, který vedl Alan, který byl vlastně zejména garantem té technické stránky. Možná je taková pro někoho překvapení, že tam je Tomáš, ale Tomáš tehdy vlastně nebyl ve Spartě, právě jak vlastně vznikla ta změna. Tak já, protože Tomáše strašně respektuju a líbilo se mi hrozně to, že kromě toho, že vím, že o té Spartě ví nejvíc, opravdu ví nejvíc od toho, co je na stadionu, kde je jaká cihla, až prostě po historický fakta, tak se mi ještě navíc líbilo, že jak on vlastně vystoupil z té bubliny, tak mohl na to koukat trochu jinak, než my, prostě co jsme tam jako denodenně v těch kancelářích. Takže to byl ten jeho základní přínos. A poslední věc velmi důležitá, Tuskor je naše agentura, která s náma pracuje, pomáhá nám s nějakýma strategickýma krokama, vytváří pro nás content, video, grafiky a podobně. My jsme hodně zvažovali a oni se chtěli účastnit toho výběrového řízení, nicméně my jsme rozhodli, že nesmějí a že budou stát na naší straně, že zase budou tam pomáhat té odborné stránce a hlavně na to budou koukat z té perspektivy těch, kteří potom s tím reálně budou pracovat. A tenhle ten benefit jsme nechtěli přijít. Už kolegové z Life Sportu tady krásně mluvili o tom, jak je důležitý brief. Absolutně s tím souhlasím, my jsme s tím opravdu strávili přibližně 4 měsíce, ten materiál taky měl, myslím, 10-12 stránek, opravdu jsme zabíhali do spoustu detailů, ale já bych chtěl vypíchnout toto. To původní logo, jak jsem o něm mluvil, s tou jitřenkou, to je to právě prostřed, je to jeden z
variant, těch bylo asi 10 různě v průběhu toho století. Nicméně my jsme v tom briefu víceméně naznačili 3 možné cesty. Jedna je vycházet z SK, buď z toho SK v tom logu předchozím, tohleto SK je trochu jiný, tohleto právě to SK, který bylo úplně na původním dresu, v kterém Sparta hrála vlastně od roku 1894, vlastně ten černý dres s bílým eskem. Cyklistický dres, který si počovali tehdy fotbalisti od cyklistů? No, cyklisti jsou tady všichni. No, hlavně ty sešívaný teda. Ale druhá varianta byla ta jitřenka a třetí varianta, nechtěli jsme úplně zavírat jako cestu jako jiným směrům, ale úplně jsme to nedoporučovali. Cílem hlavně v tom briefu, nebo to, co jsme to sdělení bylo, že není pro nás ani tak důležitý, že přijdete s dílem, kde bude to či ono, ale mnohem důležitější pro nás byla vlastně ta argumentace. Proč bychom měli jít cestou SK, nebo proč bychom měli jít cestou té jitřenky. To pro nás vlastně byl ten klíčový element. Výběrové řízení, velmi podobný zase na doporučení Alana. Alan vlastně vybral tady těch 5 firm, Marvel podobně jako vlastně u vás, Go4Go, Revolta, Nybird a Dynamo. Jestli si to pamatuju, ale ne, dobře, Nybird vlastně z toho vyskočil okamžitě, protože vlastně dávali přednost tomu, že kdybychom jim tu zakázku dali, že by to rádi s náma dělali, ale nechtěli se účastnit výběrového řízení. Následně jsme pořádali debrief, zase na doporučení Alana, pro mě musím říct jeden z největších zážitků té doby, vlastně pozvali jsme všechny ty uchazeče, posadili jsme je vedle sebe a oni měli možnost se nás ptát. Ptali se a my jsme odpovídali, že všichni slyšeli to stejné. Po tomto debriefu se vlastně z toho odhlásilo Dynamo, které řeklo taky něco podobného, že vlastně by chtěli tu zakázku a že nechtěli do výběrového řízení, zbyly poslední 3 agentury a vybrali jsme Go4Gold. Vybrali jsme je ne proto, že by se nám nějak extra líbilo oni tam navrhli nějaké logo, který je víceméně základem toho současného, a my jsme si ale vybrali, protože se nám strašně líbil ten jejich přístup. My jsme si vybrali jako partnery, s kterými jsme do toho chtěli jít. Na tom finálním produktu se pracovalo víceméně rok, nicméně mě důležité aspekty. V březnu 2020 přišel COVID a my samozřejmě v rámci organizování zápasu jsme dostali úplně jako, měli jsme úplně jiný priority. Prakticky na 4-5 měsíců ty práce ustaly a až vlastně někdy v září jsme se finálně rozhodli, že do toho jdeme, kdy, to můžeš možná doplnit ty, Tomáši, kdy vlastně jsme se dozvěděli, nebo respektive jsme se rozhodli, že po 27-letý spolupráci s Nike přicházíme k Adidasu, což nám dost ušetřilo peněz. To můžeš možná říct ty, kolik? Tak tam ve chvíli, kdy vlastně chcete změnit celou tu vizuální identitu a měnit i třeba logo na dresu, tak vy nekupujete dresy jenom na jednu sezónu, ale kupujete v rámci celého klubu třeba na 2 roky u A týmu a na 5 let u mládeže. Ale ve chvíli, kdy se rozhodnete, že přecházíte od jednoho výrobce k druhému, tak musíte převléknout všechny. Takže my jsme v tu chvíli, když výběrové řízení na dodavatele vybavení vyhrál Adidas, tak jsme řekli, OK, teď je ten čas, protože my víme, že musíme převléct všechny týmy Sparty, tak když je budeme převlíkat, tak pojďme rovnou udělat ten rebranding, ať to neposouváme v čase. Takže to byl ten impuls, že OK, teď přichází ten čas, kdy to musíme udělat. Přesně tak. No a pak přišla fáze přípravy vlastně toho launche a zejména krizový komunikace. Já vím, že tady kolega říkal vlastně o tom dnu D, u toho vlastně u Live Sportu, u nás to podle mě bylo ještě mnohem důležitější, protože přece jenom ta citlivost těch fanoušků na tu věc byla jako logicky obrovská. My jsme měli nastavených spoustu principů jako ochrany a předcházení líků. Vlastně byly ta skupina lidí, která o tom věděla, byla opravdu velmi jako úzká, bylo absolutně zakázáno jakékoliv věci digitálně jako posílat dál a tak dále. Ale i přesto, nebo chceš něco... Já bych tomu řekl jednu věc v rámci, a já bych ani neříkal jako příprava krizové komunikace, obecně příprava komunikace. My jsme chtěli být ti, kdo komunikují tu změnu té vizuální identity, a samozřejmě pro ty fanoušky to nebylo o změně vizuální identity, ale o změně loga. A jak Kamil říkal, že s tím předchozím logem jsme získali 12 titulů, tak sportovní fanoušek obecně je velmi konzervativní. A jakákoliv změna pro něj je opravdu revoluce, byť my to můžeme vnímat jinak. A obecně sportovní fanoušci velmi špatně snášejí jakékoliv změny. Takže pro nás bylo klíčové to,
aby my jsme byli ti, kdo komunikují tu změnu. Kdo říká ten důvod, proč se to děje. Ne, abychom jenom reagovali na něco, co přichází zvenku. Takže my, když jsme si řekli, OK, jdeme s identitou ven, nastavili jsme si nějaký časový rámec, kdy půjde logo ven, tak jsme měli připravenou linku s milestony, kdy jsme se posouvali postupně, OK, máme tady nějakou microsite, umíme jít do tady toho termínu připravit v takovýhle podobě, do dalšího termínu už v lepší podobě a čím blíž jsme se blížili tomu datu představení, tak tím blíž jsme k tomu, té ideální komunikaci, jak to chceme. Takže v tomhle tom bylo extrémně důležité, že jsme tu komunikaci chtěli udržet ve vlastních rukách, ať my jsme ti aktivní a ne reaktivní. Tak k tomu můžeme vlastně říct ty dvě věci, co se nám staly, to, ale ne, nevím, jestli vlastně víš, jak jeden nejmenovaný novinář České televize, naštěstí Spartan, nám v jeden moment, vlastně kolegovi vám tady z Live Sportu, Lukášovi Pečeněmu, našemu bývalému kolegovi, poslal screenshot vlastně s tím logem z jedné naší prezentace. My do dneška nevíme, jak je to možné, jak to, že se mu to do ruky dostalo. Naštěstí Lukáš nebyl tehdy v tom, mezi těmi lidmi, který to znal, tak mu zjevně autenticky odpověděl, že vůbec neví, že to je asi nějaká blbost a tím to vlastně jako skončilo. Takže my jsme tehdy vlastně zvolili strategii, že jsme tomu novináři už jako nevolali, nic jsme s ním jako neřešili, že jsme to brali jako, že se nic jako neděje. Naštěstí tady ta taktika vyšla. To byl jeden moment a druhý moment bych asi zmínil. V jednu chvilku jsme dostali, a bylo to vlastně těsně před tím launchem, jsme dostali informaci, že to logo mají naši milí kamarádi ze Slávy, slavistický fanoušci, ne z klubu, fanoušci. To vlastně urychlilo o měsíc ten launch, kdy my jsme se hrozně báli toho, že, a to vemte si tu potupu, jo, teď by se třeba tam někde na Twitteru slavistickým objevilo jako naše logo a teď by se to tam do nás jako pustilo. Jo, takže z toho byl opravdu jako velký strach a proto jsme udělali jednu strategickou změnu a to, že my jsme totiž původní plán byl, tady ta kolekce, Sparta tečka. Tady ta kolekce. To není náhoda, že ji takhle má, to máš na sobě. Tak my jsme ji chtěli vypustit ještě před tím launchem. Bez toho loga. Tady, jak vidíte, my jsme si vlastně chtěli udělat z těch lidí tak trochu jako ambasadory té značky už dopředu. Přece nebudou nadávat na to, co se jim hrozně jako líbilo, co si jako koupili. Ten vizuální styl, to písmo a tak dále. Jenomže vzhledem k tomu, že tam panoval tady ten strach, tak jsme to nakonec urychlili o měsíc a vlastně jsme tu první kolekci pustili až poté už s tím logem a tak to vlastně jako dopadlo. Protože jsme věděli, že ji nejsme schopni vyrobit dřív. Tam prostě ty výrobní procesy i v rámci covidu prostě nebylo možné urychlit. My jsme věděli, že ta první kolekce bude až v březnu a tady jsme se rozhodli na přelomu ledna února, hele ne, musíme jít s tou komunikací a s identitou ven dříve, takže to pojďme otočit. Tak. No a závěr vlastně té časové osy byl červen, kdy jsme s tím vyjeli. Možná by se vás někdo z vás chtěl zeptat, proč jsme vlastně s tou identitou výjížděli dřív než před začátkem té sezóny. A opět, zase to byl strach s úniku informací, protože vlastně v rámci výrobních procesů merchandisingu ty některé věci trvají 2 měsíce, 3 měsíce, 4 měsíce a tak dále, takže my jsme potřebovali, aby v tom červnu, když se to celý vykopne, aby už ten fanshop byl ne úplně zaplněn, ale aby tam těch produktů bylo co nejvíce. A kdybychom vlastně ještě než bychom tu identitu ukázali, začali ty výrobní procesy, tak by se velice pravděpodobně stalo, že v nějaké té firmě, která vyrábí trička, cokoliv, mikiny, takže že by to někdo prostě viděl a že by to uteklo ven. Takže proto jsme vlastně rozdělili tyhle ty dvě věci. Nejdřív komunikace, pak výroba a pak vlastně začátek toho používání. A teď to předávám tobě. Děkuju. A já bych teď poprosil režii o video. Měnily se naše názvy, naše dresy, náš domov. Ale jedno zůstalo stejné. Byli jsme, jsme, budeme Sparta. Tak, jak ji známe z naší trikoloru. V barvě prvních Spartanů. Na srdcích S. A stále v rudé. S respektem k tradici, s ambicí být nejlepší, s odvahou měnit se a inspirovat. Klub, legendy, fanoušci. Byli jsme a navždy budeme
Sparta. Tečka. My jsme měnili celou identitu, ale samozřejmě fanoušci vnímají především to logo. A to, s čím my jsme přišli, nebyla revoluce, to byla evoluce. Viděli jste předchozí logo, vidíte současný. My jsme opravdu vycházeli z té historie a chtěli jsme jenom posunout naší vizuální identitu a to logo do 21. století, nikoli přicházet ve finále s něčím úplně novým. Byť v tom výběrovém řízení byla možnost přijít s něčím revolučním, tak na konci nám přišlo tohleto jako ta nejlepší cesta k té evoluci. A ve finále se to projevuje, tam jste viděli v tom videu to heslo Navždy Sparta. My sice měníme vlastně máme jako facelift, ale pořád jinak zůstáváme tou Spartou. Pro ty fanoušky se nic zásadně nemění. Klub zůstává stále stejným klubem, ale jenom se mění ta jeho vizuální stránka. Proto Navždy Sparta. I v tom videu, když jsem na začátku mluvil o hodnotách klubu, i s těmi hodnotami, s tou ambicí, odvahou, respektem a tradicí jsme přistupovali k tomu rebrandingu. Propisuje se to přesně v tom, proč hodněkrát jsme slyšeli ten černý puk místo loga, teď nejste hokejisti, jste fotbalisti. No jo, ale ty naše původní barvy dresů byly černý. Černé dresy s bílým S na prsou, proto to S. S, které bylo v předchozím logu. S, které vychází z našeho nového písma železné. Trikolora, která zůstává, která je tím důležitým aspektem, modrá, žlutá, červená. Modrá jako barva míru a sjednocené Evropy, žlutá a červená jako barvy hlavního města Prahy. A tři hvězdy nad logem, které symbolizují 36 získaných titulů. Já už se těším, až tam budeme přidávat čtvrtý, máme to připravený. Systém subbrandů, přesně to, co jsme dřív neměli, co jsme měli velmi roztříštěné, dneska nová identita přináší. Písmo, které bylo opravdu velmi náročné a když jsme vlastně procházeli celým tím systémem, tak právě k písmu bylo nejvíce připomínek, nejvíckrát jsme ho vraceli, nejvíckrát jsme diskutovali, jak ho vypracovat lépe a dneska ho vidíte na dresu, dneska ho vidíte na webu, dneska ho vidíte v našem magazínu, vidíte ho všude, kde je Sparta. A distribuujeme ho volně na vyžádání. Například právě členům Sparta klubu, ty byli první, kterým jsme ho poslali, jako tady si ho můžete stáhnout jako členové, jste první, kteří si můžou pracovat a můžete ho sami používat. A samozřejmě tím výsledkem je i ten vizuální styl celkově. Sjednotili jsme mnohem lépe veškeré aktivity, které děláme. Náš fanoušek, když vidí autobus, hned vidí, že to je Sparta, stejně jako když přijde ke stadionu. Stadion, který byl označen Adamem Gebrianem jako tržiště, tak dneska, když přijdete ke stadionu na Letné, tak už to tržiště hrající všemi barvami není. Už tam je primární spartianská roda a spartianský pattern na pozadí, spartianská identita. A dneska, jak Kamil říkal o merchandisingu, já mám first edition, Kamil má na sobě dneska mikinu last edition, která šla do prodeje před pár dny. Krásnou, jemnou. A teď vlastně, co nám teda ta změna vizuální identity a to nové logo přinesly. My hned na začátku, když jsme zveřejnili novou identitu, tak já, když jsem mluvil i o webových stránkách Navždy Sparta, tak my jsme od začátku komunikovali k fanouškům spoustu věcí, jak chceme, nebo proč děláme tu změnu vizuální identity, co za tím stojí, jaké jsou důvody. A ptali jsme se právě všech fanoušků v rámci mailingu a dali jsme i na sociální sítě odkaz na dotazník. Ptali jsme se zaprvé právě, jak se jim líbí nová identita. A druhý důležitý dotaz bylo, jestli chápou důvody, které nás k té změně vizuální identity a loga vedou. A ta komunikace pro nás byla extrémně důležitá a bylo pro nás strašně důležité, jestli opravdu fanoušci chápou, proč to děláme. Že to není o tom jenom jako pro nic za nic měníme logo, je to sranda. Ne. Že tam jsou relevantní důvody, které už jste slyšeli od Kamila. Tak 12.2. my jsme ten launch měli 11. února, hned den poté šel první dotazník. Tak bylo strašně důležité, že 66% fanoušků odpovědělo, že se jim líbí ta nová identita. A ještě víc, přibližně 80% fanoušků odpovědělo, že chápou ty důvody té změny. To byly čísla, kterým my jsme nevěřili. My jsme měli mnohem níž položený vlastně ten cíl, čeho chceme dosáhnout. My jsme si říkali, když to bude půl na půl, bude to dobrý. Jo, a mimochodem to máš i 15 000 respondentů. Takže to bylo asi velké téma, když tolik fanoušků dokázalo odpovědět.
A my jsme si řekli právě už s tím prvním dotazníkem, říkali jsme, budeme ten dotazník opakovat, ať vidíme, jak se to vyvíjí v čase. 3.6. to bylo ještě, než si mohli vlastně na tu identitu sáhnout. To bylo 3 měsíce, 4 měsíce, že zpracovali nějak tu informaci, ale ještě pořád neměli další merchandising v prodeji, neměli jsme nové drezy, nebyly ještě vizuály nových permanentek, ještě jsme s tím logem nepracovali. Ale i tak už jsme získali další procenta fanoušku navíc. 14.8. už přesně fanoušci měli na sobě nový dres s novým logem, už měli tu permanentku s novým logem, už na stadionu se potkávali s logem, na webu, všude možně. A dál nám čísla rostou. A opravdu dneska jsme přes 90% fanoušků, jim se ta identita líbí, a přes 90% rozumí tomu, proč jsme to udělali. Což je pro nás extrémně důležité. Pro nás opravdu ten fanoušek je ten klíčový, já to nerad používám, ale je to zákazník. A my potřebujeme, aby za námi stáli, aby chápali to, co děláme, a aby nakupovali merchandising, chodili na zápasy, fandili nám. A tady je důkaz, že se nám podařilo dobře odkomunikovat ty důvody a že i s celým týmem jsme tu práci odvedli dobře. Další výsledky jsou opravdu hmatatelné, a to je třeba ten rozdíl v těch příjmech z merchandisingu. Nová identita je obrovsky variabilní. Práce s naším logem nám umožňuje v uvozovkách neomezené množství různých barevných variant a aplikací našeho loga a celkově té identity. A fanouškům se ta nová identita líbí, nakupují mnohem víc. Vidíte ten nárůst meziroční, kdy jsme šli skoro na dvojnásobek v tržbách z prodeje suvenýrů. A to, co je pro nás důležité, je zároveň to, že dneska fanoušci Sparty se v podobných mikinách nebojí chodit do práce, nebojí chodit do školy. Já, když jsem na horách v zimě, vidím mnohem víc fanoušků v našem oblečení, v našich kulichách, s našimi dalšími doplňky. A to je zase, to jsou v tu chvíli ty ambasadoři ty naší značky, šířejí dál. Takže jsme rádi, že ty tržby opravdu takhle razantně vyrostly. Prodeje dresů taky jsou extrémně důležité. Samozřejmě tady je efekt té změny i toho výrobce z Nike na Adidas. Ale co je pro nás důležité, že dneska my držíme ta čísla. Už máme druhou sezónu s Adidasem, máme skoro stejné dresy, jako jsme měli loni, a fanoušci stále ty dresy kupují a i ten prodej toho merchandisingu se stále drží. Takže už to není takový ten jako první efekt, ale zůstáváme v těch prodejích na velmi dobrých číslech a naopak rozšiřujeme ty naše kolekce. A my jsme tady říkali, že pro nás byla strašně důležitá i ta komunikace, bude to i v rámci doporučení, ale my opravdu jsme si na komunikaci celého procesu rebrandingu dali extrémně záležet. Ve finále my jsme strávili více času na přípravě komunikace, než na přípravě vizuální identity. A tohle bylo pro nás obrovské ocenění. My jsme pořád takový ten jako malý sportovní klub v porovnání s těma velkýma brandama, jako je LiveSport. My máme úplně jiný rozpočet na marketing, ale úplně, tam se budeme lišit možná to, co má LiveSport v eurech, my to máme v korunách, tam možná tak nějak kde budeme. A pro nás bylo hrozně důležité, že s tím, jak jsme naši vizuální identitu představili, tak s tím jsme byli schopni vyhrát mezioborové ceny. Ať už to bylo FI, ať už to byl Zlatý středník, kde jsme byli schopni porazit ty největší brandy v České republice tím, jakým způsobem jsme neudělali tu identitu. Tam byla důležitá taky, že je dobře odvedená, ale jak jsme to dokázali celé odkomunikovat, jak jsme na to šli. Takže v tomhletom obrovské ocenění té naší práce, a Kamilovi jsem to říkal, jako děkuji celému týmu, který na tom pracoval, a děkuji i kolegům, který ve finále, protože když se bavíme o té bezpečnosti a podobně, tak skoro celý klub nevěděl o té identitě, věděl, že se něco peče, ale že nás podporovali a že vlastně ani na nás nedoráželi a nechtěli zjišťovat víc, protože věděli, že na tom musíme pracovat v utajení. A když se dostáváme teď nakonec, tak to, co nám se osvědčilo a co fungovalo. První doporučení vlastně začíná u toho, co jsme začali celou tu prezentaci, začíná u toho, proč. Já vlastně po tom zveřejnění té identity jsem byl bombardovaný spoustu lidma vlastně ze jiných sportovních klubů, sportovních organizací. Ptali se mě, co, jak jste dělali výběrový řízení a tak dále. A s většinou z nich, když jsem se po nějaký debatě, po nějakém čase jsme se o tom bavili, jsme došli k tomu, že to není v jejich případě potřeba. Že
Jo? My jsme měli skuteční důvody, proč. Jsme skutečně věděli, že to potřebujeme. Není to pro každýho. Pokud nemáte jasný důvody, nemá smysl do toho chodit, utrácet peníze. Já bych řekl, že u velké části sportovních klubů dneska jsou jako mnohem větší problémy, než je to, jak vypadá jejich logo, jakou mají identitu. Byť je to důležitý, já vůbec nechci zkazovat, ale je potřeba tohleto vědět. Druhý doporučení za mě je zorganizovat to výběrové řízení. My jsme taky ze začátku váhali, vlastně to i s Alanem, když ten Najbert nám řekl, jestli, že by do toho chtěli jít oni sami, tak jasně, bylo to taky určitý lákadlo, je to velká značka, asi by nám nikdo nemohl vyčítat, že bychom tím směrem šli, ale my jsme prostě chtěli vidět co nejvíc těch pohledů, co nejvíc si to srovnat a hlavně ten způsob toho přemýšlení. My samozřejmě víme, že tady na tom českém trhu je spousta šikovných studií, spousta šikovných grafiků, ale nám šlo o to myšlení. A potřebovali jsme si to porovnat a najít někoho, kdo je nejblíž tomu našemu přemýšlení. No a poslední doporučení z mé strany je najmout si ty odborníky. Zlatý člověk Alan, který nám strašně pomohl, ale nejenom Alan. Každý, kdo v tom pracovním týmu byl, bez nich bychom to nikdy nemohli dokázat. Bez nich bychom nikdy nemohli mít takovou jistotu s tím, že dáme tu kůži na trh. Když jsme do toho dne šli, do toho launche, jsme měli absolutní jistotu, že to, s čím vycházíme ven, že je kvalitní, že se nemáme za co stydět a že se vlastně nemusíme bát, že věříme, že to zvládneme. Strašně důležité pro nás a věřím, že pro každou sportovní organizaci, a teď tady to doporučení je primárně pro sportovní organizace, tak je opravdu nastavit si ty bezpečnostní procesy, protože chcete být ti, kdo řídí tu komunikaci, nechcete opravdu reagovat potom a odpalovat ty různé obavy fanoušků a hejt a podobně. U nás ten obvyklý hejt probíhá stylem, že první, co máme, tak je, proč nehrajete fotbal, hráči hrajte fotbal. Tak my jsme si opravdu dobře nastavili ty bezpečnostní procesy. Výsledkem toho bylo sice, že pravděpodobně nám někam ta identita unikla, ale nebyla zveřejněna, což bylo strašně důležité, že my jsme opravdu měli možnost jí komunikovat. My jsme měli zákaz si cokoliv v rámci té identity posílat mailem. Všechny ty věci jsme řešili na osobních schůzkách. Minimalizovali jsme možnost toho, aby někam cokoliv uniklo. Další ta část, která opravdu byla extrémně důležitá, tak byla ta komunikace. Na té komunikaci opravdu to bylo to, na čem stál ve finále ten úspěch toho, té změny, té vizuální identity. A pro nás to, i jak jsme měli nastavené veškeré procesy v rámci komunikace, kdy jsme měli i připraveno to, jak bude fungovat po minutě nebo po 5 minutách scénář, kdyby nám unikla identita, tak bylo strašně důležité, že jsme všichni věděli, co se bude dít. My jsme opravdu měli scénář, který ve chvíli, kdy jeden z nás z toho týmu zmáčkne červené tlačítko, tak co se bude kdy dít po 5 minutovkách. Jak spouštíme web navždy Sparta.cz, ať je v jakékoliv fázi přípravy, tak jak ho spustíme, jak rychle půjde ven komunikace na sociálních sítích, článek na webu a co říkáme. A řekneš, co se nám stalo? A řeknu, co se nám stalo, ale ještě předtím jedna důležitá věc, taky je strašně důležité a vím, že to bývá opravdu extrémně těžké. Jsou chvíle, kdy musíte říct šéfovi, majiteli, teď ne, teď do toho nevstupuješ. Byť to platí, tak je jenom divák. My jsme měli nastaveno, že ve chvíli unikne ta identita, tak jediným člověkem, který řídí veškerou komunikaci, je Ondřej Kasík, ředitel komunikace AC Sparta Praha. Ne já jako člověk, který jsem za představenstvo odpovídal za rebranding. Ne Daniel Křetinský, který by nám poslal SMSku, ne, to nepouštějte ven, nebo pouštějte. Ne, Ondra rozhodl. Ondra věděl, že on je ten, který říká, jo, spouštíme to červené tlačítko a jedeme. A v tu chvíli ta komunikace už jede bez vlivu představenstva kohokoliv. To bylo strašně důležitý. A Kamil upozornil na jednu věc. My jsme měli WhatsAppovou skupinu, ve které byli jenom lidi, kteří pracovali na tom projektu. A ta WhatsAppová skupina, byli jsme domluvení, že ve chvíli, kdy tam přijde zpráva, tak to je vlastně to červené tlačítko. Lukáš Pečeně tady bohužel není. Ale Lukáš Pečeně nám jeden den do té skupiny poslal fotky.
Kamil říkal, že málem naboural, že dostal infarkt za volantem. Já, když jsem viděl, že přišla do té skupiny nějaká zpráva, tak jsem se rozklepal, teď jsem to otevřel a vidím fotky, jak hráči přijíždějí na stadion. Jsem říkal, co to je? A jenom přišla zpráva od Ondry Kasíka, Luky zase vedle, protože Luky přeposlal do špatné skupiny fotky. Naštěstí pak už žádná zpráva do té skupiny nepřišla. Což znamenalo, že nikde nebylo potřeba spustit to červené tlačítko a my jsme tu komunikaci mohli řídit a mohli řídit sami. A strašně důležité bylo, že opravdu celé představenstvo přijalo tuto roli. A vlastně celé představenstvo i přijalo to, že se sice vyjadřovalo k logu, ale ve finále neměnilo tu práci, kterou my jsme dělali s tou agenturou nebo s těmi agenturami. Vyjádřili se k tomu, ale nechali nás dělat svou práci, což je taky velmi důležité, že jsme měli volné ruce. No a potom opravdu jako doporučení pro všechny, ve chvíli, kdy přijdete se změnou, lidé nemají změny rádi. Nemají, tak to je. A ani tu naši změnu spousta lidí nepochopila a dlouhou dobu ji hanila. Já bych doporučil, první dny nečtěte sociální sítě, primárně Facebook nečtěte. Podívejte se klidně na to zpětně už potom s určitým odstupem, ale nedejte na takovou tu prvotní energii, která do toho přijde, kdy v tu první chvíli vás spousta lidí zhejtí jenom kvůli tomu, že jste něco změnili. Počkejte si nějaký čas a dejte tomu ten čas a ten odstup a uvidíte, co přijde potom. Jestli to ty lidé přijmou, počkejte si na ty výsledky. Buďte trpěliví. To jsou ta hlavní doporučení a já bych řekl poslední věc. Možná se teď budete ptát, proč tam máme fanděte Spartě tečka. My jsme i v rámci změny vizuální identity přemýšleli, jaký claim by se hodil ke Spartě. Co bychom vlastně se Spartou chtěli dál fanouškům říct. A ve finále ten claim je Sparta tečka. Protože Sparta je tady 129 let. Na Spartu už má každý nějaký názor, každý s ní má svůj intimní vztah, nebo i ten vztah může být negativní, ale my nepotřebujeme říkat těm lidem, co o Spartě si vlastně mají myslet, oni už ten vztah mají navázaný, proto je to Sparta tečka. Protože každý si za tu tečku dosadí to, jaký ten vztah s tou Spartou má. Tak já rád použiju Lukáše Pečeněho heslo. Děkuji za pozornost a fanděte Spartě. Díky. A samozřejmě stejně jako u předchozích řečníků máme prostor na jednu až dvě otázky a pak mi bylo řečeno, že tamhle je Speaker's Corner, kde nás potom s Kamilem najdete. Já nevím, jestli máme prostor, jsme to přesáhli o 15 minut. Jenom, to je dobrý. Když vezmeš dva nejukacenější lidi ze Sparty, tak to nemohlo dopadnout jinak, jo, takže máme prostor na otázky vůbec. A tamhle mává Kuba Poraný, ale já nevím, jestli mu Honza dá ještě slovo, no. Dá, jo, tak tamhle. Slyšíme se? Jo, super. Já bych se zeptal buď Tomáše nebo Kamila, ohledně té skupiny, jaký byl název té skupiny, kde jste se komunikovali obecně a jaký byl název té skupiny na WhatsAppu, kde bylo to červené tlačítko? Proč se teda jako Lukáš spletl? Já nechápu, jak se mohl splíst, protože název té skupiny byl ACS League 3 vykřičníky. Tam se jako nemůže splíst, ale jemu se to povedlo. A hlavně to bylo asi v 10 večer, ne? Nebo tak nějak tak... Je otázka, co zrovna dělal, jo. Tak. A úplně nesmysl, že tam posílal ty fotky, ale dobrý, všichni jsme přežili, nikdo nedostal infarkt a ani jsme ho nepřizabili, takže dobrý. Ještě dáme kolega. Já bych se chtěl zeptat, co dneska považujete za nejpravděpodobnější důvod toho líku přes všechny opatření? Nevíme. Upřímně, je to vlastně zvláštní, musím říct, že vlastně jsem měl v plánu domů novináři zavolat a pak nějak jsme to nějak odložili, opravdu nevíme. Já si pamatuju svoji reakci, když jsme to zjistili, já jsem zrovna večer předtím měl nějakou oslavu narozenin, tak jsem si říkal, doprčit, doufám, že jsem neudělal nějakou kravinu. Jo, takže jsem si šel vzít svůj telefon, říkal jsem si, dobrý, já jsem to nebyl, jo, ale nevíme, opravdu nevíme a... Kamil mi volal a říkal mi, hele, neukazoval s někomu tu pracovní verzi té identity a to logo. Já jsem říkal, počkej, ale já to ani nemám. Když jste mi to neposlali, když jsem to nesměl mít u sebe, tak no. Jak jsem to někomu mohl poslat? Takže
Samozřejmě jako určitý možnosti jsou, my jsme se o tom bavili různě s klukama, s autorama. Všichni máme okolo sebe x lidí, se kterými třeba některé věci konzultujeme a kterých se ptáme, je možný, že někdo z autorů přesně nějakému kamarádovi něco ukázal, ale nikdo si neuvědomuje, nikdo si není vědom toho, že by to nikdy vyfotil a někomu posílal. No, všichni tady, a ten obrázek nebyla fotka, to nebyla fotka, on to byl opravdu výřez té prezentace, jo? Takže to bylo jako velmi zvláštní. Mimochodem, ještě vlastně můžu říct jednu věc, že my jsme tehdy ještě s Alanem i řešili, a já jsem se tak strašně bál toho líku, že jsem říkal, že jsem byl až chvilku toho názoru, že bychom to měli nějak změnit. Aby kdyby to jako uniklo, aby to nebylo to, co uniklo, což samozřejmě se velmi záhy ukázalo, že není úplně jako dobrý nápad, ale já jsem byl opravdu tak z toho vynervovaný, říkám, tak pojďme to uděláme, to místo černý jako rudý, ať to není ono. No. Já bych chtěl jenom říct, že pak jsme teda měli jeden řízený únik, to bylo v den, kdy jsme prezentovali tu novou identitu a tehdy už se jako mezi fanouškama šuškalo, hele, Sparta asi bude představovat identitu, protože my jsme den dopředu zveřejnili, hele, zítra se něco chystá. A teď najednou se na Twitteru objevilo takové jako myšmaš logo, něco mezi Jitřenkou s tím Eskem a tak, úplně jako nonsense. A kluky nenapadlo nic jiného, že udělali to, že vytiskli to jako nesmyslný logo. David Lejček si to takhle připnul na náš fotograf. Si to připnul na tričko a my jsme připravovali, protože to bylo v době covidu, tak jsme připravovali stream z velkého tiskáče, kde jsme měli všechno připravené, velkou obrazovku, všechno. A pustili jsme ten stream dopředu a teď David v tom tričku s tím úplně nesmyslným logem se tam procházel, jakože tam něco připravuje. A teď, jak už některý fanoušci šli na tu stránku, kde jel ten stream, tak už si toho první všimli a teď udělali print screen toho a pustili to mezi ostatní. Hele, tak on to není kec, to je fakt tady to průserový logo. Oni se úplně už na Spartě pomátli. Tak to byl řízený leak, že jsme využili té situace, co se dělo. Udělali jsme si z toho trošičku srandu, ale jinak musím říct, že jako s velkým respektem měli jsme velký obavy, že opravdu my nebudeme ti, kdo budou řídit tu komunikaci a proto jsme té komunikaci a tý, hlavně ty krizový, když jsme si od začátku říkali, teď na tom spálíme obrovské množství času, ale ve finále, když ho opravdu spálíme, tak budeme všichni hrozně rádi, že jsme to nepotřebovali. A to se podařilo, že jsme to fakt udrželi a i možná dílem náhody, ale opravdu i tím, jakým způsobem jsme mezi sebou komunikovali, jak jsme měli nastaveny ty bezpečnostní procesy. A mimochodem, zaměstnanci, ostatní naši kolegové se to logo a tu celou identitu to viděli den dopředu. A ještě jak byl covid, tak my jsme jim to prezentovali přes Teamsy online. Jsme pozvali všechny naše kolegy, a vysvětlili jsme jim ty důvody, proč měníme. Přesně ta prezentace, kterou jsme tady dneska měli společně, tak my jsme ji jeli i k našim zaměstnancům, k našim kolegům, aby pochopili, proč to děláme. Tak já vám všem moc děkuju, užijte si zbytek dnešního večera. Ještě jednou děkuju Honzovi s kolegy a případně tedy ve Speakers Corner. Hezký večer a fandíte Spartě. Hezký večer.